Takže dobrý večer u dalšího audioblogu. Tentokrát ten audioblog bude s měsící několika témat. Nejprve vám, protože nemám webovou kameru, tak vám nasním, jak to tady vypadá. Mám na sobě spartanský triko a před sebou červený víno. Takže asi víte, co bude prvním tématem. Prvním tématem bude příchod italského trenéra z Tramončíního do Sparty. Nevím, jestli to vyslovuju správně. Pokud to poslouchá nějaký Ital, tak ať promine, pokud to nevyslovuju správně. Ale to je téma, u kterého se chci zastavit za mě dobře. I když bych si třeba uměl představit spíš Němce na naší lavičce, protože si myslím, že ty Němci nám jsou mentálně bližší. Ty Italové jsou přece trošku jenom jiný, ale každopádně dobře, že to je zahraniční trenér. Já si uvědomuji samozřejmě ty rizika, který tady jsou, který tady hrozejí, neochota učit se nové věci, neochota jak si přijímat něco nového, nějaké nové zvyklosti, lidská závist, samozřejmě. Teď první věta, kterou jsem včera viděl, bylo, četl si spekulace o platu. Nečetl, ani mě to nezajímá. Musím říct, že mi to úplně jedno, platit to bude Daniel Křetínský a za mě Daniel Křetínský může být cokoliv, může být vůl, může to být sportovní analfabet, který fotbalu nerozumí, ale mluví do něj, ale určitě to není špatný obchodník, nebo není to hloupý obchodník, hraje tvrdě a myslím si, že by Tramončíny mu nedal nic, o čem by nebyl přesvědčený, že je schopný zaplatit, utáhnout. Jo, za mě tam budou nějaký klauzule o výpovědi a tak dále, tak dále. Říkám, není to podle mě žádný blb Křetínský v tomhle směru, takže on si to tako nějak ošéfuje. Samozřejmě, že něco ho to stát bude, ale myslím si, že to není o tom, že by na to neměl. Ale jako věřím tomu, že pro bulvární plátky a bohužel nejen pro ně to bude dobrý sousto, jako stačí, aby Sparta prohrála první zápas někde v příštím ročníku třeba v Karviní a už se bude řešit, že má takový a makový plat a že byl včera v pařížský a že Sparta měla trénink a on tam nebyl. A už to úplně vidím. Na co se taky těším, jsou ty první rozhovory, protože to bude taky určitě paráda, to bude taky vysoká škola žurnalistiky. Ale za mě prostě dobře, že to je zahraniční trenér, já mu fandím a doufám, že to vyjde, že nějaký výsledky budou, protože si myslím, že v této chvíli v Čechách prostě není ani trenér, který by do té Sparty chtěl. Možná, že by si Sparta některý trenéry myslela, ale v této situaci, ve které Sparta je, kterou si udělala sama, si myslím, že který český trenér si to rozmyslí. Možná, že ten Tramončín ani neví, do čeho jde. A až to uvidí, tak se ukáže, jakým směrem se to pobere. Já doufám, že se to pobere tím způsobem, že tomu vedení trošku nakope prdel, i když to nevypadá moc reálně. Ale doufám, že se občas můžou dít ty zázraky a že se to stane, že to vedení se prostě trošku jako umravní a ten Tramončíny prostě si to tam bude víc po svým. Měl by si sebou přivést 5 italských asistentů, prej podle médií, což na jednu stranu chápu, potřebuje mít kolem sebe lidi, kterým bude věřit, ale za mě je trošku škoda, že tam by nebyl ani jeden Čech, nebo někdo, kdo by tam právě mu jakoby objasňoval trošku tu českou mentalitu, protože bez toho taky úplně nejde, jo. Nemůžete to zase úplně rozvrátit, ale není to nic, jako kvůli čemu bych si ukroutil hlavu, prostě ať si tam dá, jako chce, jako potřebuje. Teď trošku k úsměvnějšímu tématu, už se samozřejmě vyrojily spekulace, kdo do Sparty a samozřejmě italská média, to je úžasný. Jako na tohle jsou Italové skvělí, já miluji tyhle ty spekulativní období, kdo, kam, za koho a za kolik, protože v tomhle jsou Italové prostě to nemají konkurenci, oni prostě dokážou z A udělat nejenom B, ale i C a D, takže za Tramončíny má do Sparty zamířit Rodrigo Palacios z Interu Milan. Já jsem fanoušek Interu, Inter mám rád, Rodrigo Palacia mám taky rád, viděl jsem ho rád několikrát, určitě by se Spartě hodil, ale Rodrigo Palacio je podle mě jeden z těch hráčů, na kterých Sparta prostě nemá.
to není ani tak, že by ho třeba ten Stramončíny nechtěl, nebo já si spíš myslím, že bych to položil jinak, který český tým by nechtěl Rodriga Palacia, ale prostě to je hráč, který tady nebude hrát za drobný, jo. On má velmi dobrou lukrativní smlouvu v Interu, je tam strašně dlouho, je to zase jeden z těch hráčů, který se prostě s tím klubem zžil, víceméně oblíbený v Interu, přestože nehraje v základu, takže si myslím, že to je jako naprosto scestný a strašně mě to baví, tyhle ty věci. Pak tam spekuluju o Nestrojovským, nebo jak se to čte. Ten tady hrával, nic moc tady nepředvedl, ale je pravda, že za tu dobu udělal nějaký posun, prej snad letos dal dokonce i 4 góly už v makedonské reprezentaci, Italům dokonce. Hraje v Palermu. Na ty příchody si počkám, no, teď nám Slavia pravděpodobně vyfoukla Jugase, takže myslím, že v lize už je jenom málo stoperů, na který se lze zaměřit. Jedním z nich je Štětina, možná už jenom jedinej. Takže určitě si myslím, že teď to bude velice rychlý videa, přesvědčování, ukazování a uvidíme, kam ta Sparta se pohrne, co s tím provede. No. Samozřejmě slyšel jsem i názor, že přivede třeba spoustu hráčů z Itálie, takových těch Bčkových. No, nevím, jestli úplně Sparta by na tohleto přistoupila. Tam opravdu pak záleží na tom, jaký ten úmysl s tím ten Křetinský má. Pokud to chce úplně dohnojit, tak samozřejmě možná jo. No. Uvidíme. Tohle bych teda opustil téma Sparta. Potom tady je další téma a to téma je propuštění Jiřího Kajínka. A teď moment, já si to musím vypnout. Takže Jiří Kajínek a jeho dnešní propuštění na svobodu. Asi se všichni shodneme na tom, že v tom případu je spousta nejasností. Já bych si neodvážil tvrdit, že Jiří Kajínek je 1000% vinen, ale stejně tak bych se neodvážil tvrdit, že je nevinen. Já v tomto směru souhlasím nebo prezentuju názory, který sdílím s Jankem Kroupou a panem Klímou. Janek Kroupa to velmi hezky řekl v DVTV. Pro ty, který to zajímá, tak doporučuji se na to podívat. Protože tyhle ty dva pánové na rozdíl od nás četli ty spisy, zajímají se o ten případ opravdu detailně a několik let. A Janek Kroupa to tam řekl jasně. Jiří Kajínek není nevinný člověk. Jiří Kajínek je zapleten do borských vražd. Jediná otázka je, jak je za nich zapleten, protože že Jiří Kajínek střílel, to je víceméně taky už jako prokázaný, nicméně je tam prostě spousta nejasností. Možná nebyl Jiří Kajínek jediný, kdo střílel. Možná Jiří Kajínek nestřílel tak, aby dostal do životí. To je možný. Ale co se jeho propuštění týče, tam mám problém s tím, že a zase souhlasím s názorem Janka Kroupy, milost má být akt milosrdenství. To je milost. Ano, milost má být akt milosrdenství a má se udělat na základě zdravotního stavu, na základě rodinných záležitostí, na základě nějakého osobního pocitu. Janek Kroupa říká, že pro něj bude podstatné, jaké bude odůvodnění v tom propouštěcím dokumentu. Pro mě ne, pro mě je podstatný to, co řekl Miloš Zeman v televizi, protože možná do toho propouštěcího dokumentu napíše to, co mu poradí, konečně si nechá poradit. Ale prostě říct, že ho propouští na základě toho, že nevěří tomu, že je nevinen, to je hezký, jo. Že je vinen, to je hezký. Ale o to tady prezident není. Prezident tady není o to, aby zpochybňoval výroky soudu. Jo, pokud má nějaký podezření, pokud má nějaký důvody nevěřit tomu výroku toho soudu, tak dejme tomu ze své pozice. Teď mi to nejde
z úst morální autority může apelovat na ty soudy, aby ten případ otevřeli, aby ho znovu projednali, aby se prostě zabývali hlouběji těma věcma, které tam jsou nejasný, proč se ztratilo to, proč se ztratilo tamto, proč očítej nebo korunní svědek byl ani ne z 1 metru střelený do zadnice. Proč někdo střílí z 1 metru někoho do zadnice? Kdyby ho chtěli, prostě oni se tam všichni postřílejí a tohle člověka nechají žít. Je tam těch nejasností hodně, ale tak ať apeluje prezident na tyhle ty věci a apeluje na otevření toho procesu. Když chce dát milost, ať ji dá na základě těch věcí, které jsem říkal, ale ne na základě toho, že zpochybňuje výrok soudu. Udílení milosti je jeho právo a je zakotveno v ústavě. Stejně také v ústavě zakotveno soudnictví, práva soudců, práva soudu a nikdo by je taky neměl zpochybňovat. Jo, ať už si myslíme, co chceme, nemělo by se to, je to hrozně nebezpečný, můžeme pak takhle zpochybnit vlastně jakýkoliv výrok. Já třeba bych velice rád zpochybnil výrok slovenského soudu o jistém občanovi této země. Ale to nechme stranou. Takže tolik asi k Jiřímu Kajinkovi. No a takže pro dnešek asi všechno a zase někdy příště.